Havlačka. Marku, první zápas soutěže. Nebylo to lehký. Měl jsem nový brusle a bylo to takový hop, keby. Ale jak jsem si popasoval, vyhráli jsme 6-2. Mám radost a doufám, že zítra bude lepší a že se dostaneme dál. Protože tyhle turnaje nejsou jenom o tom kamarádství, ale každý chce vyhrát. A je to konec sezóny a musí člověk se tu sezónu zakončit nějak důstojně a doufám, že se nám to povede. Marku, je to sport? Je to sport a já ten sport miluju a prostě o tom to je. Děkuju vám. Není zač.